Dobrý den, všechny vás vítám na našem webináři. Dnes se zaměříme na téma Trellix Endpoint Security na X-FireEye řešení. Jmenuji se Jan Bastl a budu dnešní webinář moderovat. Dále jsou tu se mnou kolegové Martin Votava a Jakub Mazal, kteří nás provedou dnešním webinářem. Celý webinář je nahráván, následně bude k dispozici jeho záznam. Ten naleznete na našich stránkách v sekci věnované webinářů. V průběhu webináře klidně pokládejte dotazy do sekce Q&A nebo chatu. Rádi vám je na konci zodpovíme. Martine, předávám ti slovo. Pane Honzo, děkuji za slovo. Za úvod, jak už bylo zmíněno, v rámci dnešního webináře se zaměříme na ochranu koncových strojů, a to vlastně na původním nástroji Endpoint Security od společnosti FireEye, vlastně, které přibylo do portfolia Trellix. V rámci webináře si popíšeme, proč vůbec je potřeba řešit nějakou endpoint bezpečnost, také jsou potřeby zákazníků, pak se podíváme na takový stručný přehled možností nasazení balíčku integrací a potom na jednotlivé funkce Trellix Endpoint Security. Co se týká moderní endpoint security, tak ta je v podstatě postavena na, řekněme, na nějakých dvou pilířích. Na tom prapůvodním pilíři Endpoint Protection, který jehož základem jsou vlastně nějaká signaturová databáze a nad ní nějaké další funkce, ale tahle ta úroveň bezpečnosti už není dostatečná na ty moderní hrozby, jelikož útočníci nespí a stále vyvíjejí nové a nové možnosti útoku, na což se ještě za chvilku podíváme. Proto k té původní Endpoint Protection přibývají další pokročilé funkce, až tou evolucí jsme se dostali na úroveň Endpoint Detection and Response, takzvanou EDR technologii, která přidává různé pokročilé technologie, které jsou buď třeba i úzce profilované na nějaké konkrétní hrozby, jako je třeba ransomware, nebo jako jsou exploitace různých zranitelností a tak dál, až po řekněme takovou nějakou hlavu systému, která sbírá veškeré možné podstatné informace z koncových bodů a ze serverů a která nám pomáhá následně detekovat ty hrozby i bez signatur, zajišťovat forenzní analýzu, threat hunting a další záležitosti s tím spojené. Co se týká EDR technologií, tak vždycky v rámci nových trendů tím pionýrem jsou většinou velké společnosti, které na tu bezpečnost hodně dbají, ale v dnešní době už se EDR dostává standardně i směrem k těm středním a malým společnostem, ale tam je potřeba zvolit vhodnou technologii tak, aby byla pro ně lehce uchopitelná, aby byli schopni s ní pracovat, i když nemají silný security tým, který by se o tu bezpečnost staral, ale když je tam třeba jenom 1, 2 technici, tak aby tu technologii byli schopni uchopit. Proč tedy řešit Trellix Endpoint Security? Tak těch důvodů je samozřejmě několik, ale já se tady zaměřím hlavně na to, jak zpravidla útočníci fungují, když cílí na nějakou společnost. Tak dle statistik ještě z reportu od FireEye, tak 70% detekovaného malwareu se objeví pouze jedenkrát a 68% vlastně malwareu je použito pouze pro jeden konkrétní útok. Z toho vlastně plyne, že ty útočníci, když připravují kampaň, tak ji připravují velice, velice cíleně a ta tradiční ochrana už nemůže obstát, protože ten malware je vytvořen přímo pro tu jednu konkrétní kampaň a dále už není využíván. Takže i když potom vyběhne nějaká signatura pro ten daný malware, tak už s velkou pravděpodobností pro nějaký další útok vůbec nevyužijeme. Takže z toho důvodu je potřeba mít pokročilou ochranu a zaměřit se na všechny vektory útoku s tím, že ti útočníci opravdu jsou profesionálové, kteří se touhletou problematikou živí, jsou zpravidla velice dobře organizovaní, mají různé sdílené nástroje, jako je třeba ransomware as a service a další. Jsou velice pravidla cílevědomí, připravují si ty kampaně, využívají různé vektory útoku, různé úrovně
nebo postupy, jak s tím útokem být úspěšní. Vše si zpravidla testují, třeba i na úrovni sandboxu, jestli ten daný útok, ten sandbox odhalí nebo ne, tak aby byli co nejlépe připraveni a aby ta úspěšnost té kampaně byla co nejlepší, aby se jim to finančně vrátilo. Proto i my musíme být připraveni a schopni na tyhle ty útoky reagovat. Takže bohužel ten stav u některých zákazníků je takový, že zatím na ty pokročilé hrozby nejsou připraveni, nemají žádné prostředky pro forenzní analýzu, stále spoléhají, řekněme, na tu základní bezpečnost a nejsou schopni tím pádem detekovat nějaké pokročilé útoky. Navíc řekněme, architektura nebo to prostředí u těch zákazníků dost často bývá roztříštěné po různých technologiích. Na koncových strojích běží x různých agentů a potom odhalení nějakého bezpečnostního incidentu je velice složité, jelikož každá technologie vygeneruje nějaký alert a než se tím ten samotný analytik nebo ten bezpečnostní technik prokouše, tak uběhne velká porce času. Takže tady je ideální stav mít jednoho lehkého agenta, který sbírá veškerá data, který vlastně spravuje veškeré technologie od EDRK přes ten tradiční anti-malware až třeba po nějaké DLP a další služby a sbírá data směrem k té platformě, na které řešíme tu investigaci. Negativní důsledky takové roztříštěnosti a řekněme rodosti té sítě je to, že ta organizace je dost často zranitelná, není schopna vyhovět různým předpisům, například s nástupem NIS2 zase nám přibydou nějaké povinnosti a mít nějakou takovouhle platformu se postupem času stane také povinností a v případě bezpečnostního incidentu samozřejmě hrozí ztráta dobrého jména společnosti. O času, který je potřeba pro vyřešení bezpečnostního incidentu nebo vůbec jeho odhalení, tak nějaký pokročilý systém je v podstatě klíčový. Takže tady určitě není moc o čem se bavit. Tak, rádi bychom se určitě dostali do stavu, kdy budeme schopni detekovat ideálně všechny hrozby, to vám samozřejmě ale neslíbím, ač ta platforma Trellixu je velice kvalitní, tak žádný bezpečnostní nástroj není 100% a tím pádem určitě nechytíme všechny hrozby. Pokud vám to někdo bude slibovat, tak mu určitě nevěřte. Já vám můžu slíbit, že odchytíme valnou část těch hrozeb a pomůžeme s jejich investigací a vyřešení. Detekované hrozby následně jsme schopni řešit, jsme schopni dělat nápravná opatření, dá se řešit samozřejmě nějaký deep hunting, investigace, sledování toho, jak se ten útok do té organizace dostal a tak dál. Všechno to zaštiťuje jeden lehký agent na koncovém stroji, který vlastně řídí a spravuje veškeré ty bezpečnostní moduly. A součástí toho řešení je i globální inteligence, tak abychom měli vždy aktuální data o daných hrozbách. A díky tomu jsme schopni se zacílit na důležité alerty. Z mé části je to vše. Já bych v tuhletu chvíli předal slovo Kubovi Mazalovi, který bude pokračovat s popisem jednotlivých modulů a tak dále. Tak, dobrý den i ode mě. A já bych navázal na to, o čem Martin mluvil před chvílí, a to na tu detekci všech nějakých problémů v síti a že žádné řešení tohleto nezajistí. Tam je totiž velice důležitý ten další bod, ke kterému já se tady s dovolením vrátím, a to nějaká možnost nějakého huntingu a investigace v tom prostředí. Je to zrovna aktuální situace u jednoho našeho zákazníka, kdy jsme teď řešili takovýhle jeden problém. A věřte mi, že není nic horšího, než pro ředitele IT nebo někoho, kdo má znalou odpovědnost a tu bezpečnost dané firmy, vědět to, že došlo k nějakému incidentu, byly ztraceny nějaké přihlašovací údaje k nějaké službě. Tušíme, odkud se ztratili, že to bylo z nějakého kódu nějakých služeb, kde pravděpodobně někdo zneužil nějakou zranitelnost. Ale to je jenom podezření. A není nic horšího být v té nejistotě
a nevědět přesně a nemoct ani zjistit, nemít ty nástroje k tomu, jak zpětně zjišťovat, jak k tomu mohlo dojít, aby jsme si přesně řekli, co se vlastně stalo, kde jsme měli tu díru, k čemu všemu ten útočník mohl přijít, a protože to, že aktuálně zneužil ten nějaký jeden účet ke nějaké své službě, ke své potřebě, ale nikdo neví, co získal dalšího a co se objeví v budoucnu, tak věřte, že tohle je asi ta nejhorší noční můra každého, kdo má na zodpovědnost zabezpečení nějaké infrastruktury, nějaké firmy. Takže tohle je naopak k té možnosti detekci ideálně všech hrozeb ta druhá klíčová věc, kterou by to moderní endpoint security řešení mělo umožňovat, a to zaznamenávat vlastně dění v té síti, co ten stroj dělá a podobně, aby byla nějaká možnost i v tom případě, kdy se stane nějaký ten incident, to znamená například to řešení naše nedokázalo mu zabránit, ať už to bylo z důvodu, že prostě celý ten incident zapříčinil nějaký člověk, vynesl nějaká data, přistupuje k nějakým souborům a tak dále. A tohle to by třeba bylo možné zjistit tou zpětnou investigací. Tak tohle to je velice důležitá oblast, která má právě tu budoucnost a na kterou je potřeba se zaměřit úplně stejně, jak na tu část nějaké automatické detekce těch hrozeb. Když přejdeme k Trellix Endpoint Security. To celé řešení se právě skládá, řekněme, z takových 3 oblastí. Tou jednou je ta oblast nějakého toho zabezpečení, nějaká ta protection, která má za cíl právě detekovat nějakým automatizovaným způsobem, ať už je to ten tradiční antivirus podle nějakých signatur, anebo spousta dalších modulů, které si představíme následně, na to vlastně detekovat, co je špatně a chránit to zařízení. A pak jsou tam celá řada modulů na nějakou tu detekci už toho třeba podezřelého chování. To znamená právě záznam toho, co se na té stanici děje. To samozřejmě tyhle ty informace, ty moduly mezi sebou sdílejí, protože samozřejmě někdo nemůže chránit to zařízení bez toho, aniž by sledoval, co se na té stanici děje. Ale když už to ten jeden modul zaznamenává, tak není nic jednoduššího a lepšího, než si tyhle ty informace uchovávat i o tom, co vlastně zkontroloval a ohodnotil jako bezproblémové, tak mít to někde uchované a mít na to nějakou tu další možnost, nějakou tu response akci, to znamená v nějakém dalším čase zpětně se moct doptat toho, co ty moduly kontrolovaly, co se tam dělo a podobně a mít možnost nad tím nějak provádět nějakou investigaci. A jak to tedy Trellix Endpoint Security dělá? Do té kategorie Protect tak samozřejmě zahrnujeme to tradiční nějaký malware protection, to znamená takový ten klasický antivirus, který má signatury, vlastně má za úkol detekovat to známé závadné chování, ať už pomocí vlastně detekcí nějakých závadných souborů, tak i nějakého závadného chování zase podle nějakých popsaných signatur. Pak má ale další moduly, ať už je to Malware Guard, Exploit Guard nebo Process Guard, které už fungují na tu další úroveň. To znamená na detekci toho, co zatím není známo tomu výrobci, nemá proto žádné signatury nebo nějaká popsaná chování, ale je to potřeba zabezpečit, protože takhle ti útočníci se chovají, vyvíjí stále nové přístupy, nepoužívají stejné věci dokola a je potřeba na tohle reagovat. Ta úroveň Detect, tak tam nám Trellix Endpoint Security vlastně poskytuje celou řadu funkcí právě na nějaké prohledávání zpětné toho prostředí, kdy se dokážeme doptávat na ty data, dokážeme si vytahovat vlastně celé sady dat, například o stahovaných souborech, všech spuštěných souborů, a to znamená, to jsou takové základní věci až po pokročilé věci, jako třeba snapshot operační paměti, kompletně nějaký část třeba disku a souborů si vytáhnout z toho stroje a provádět nad něm nějakou další takovouhle zpětnou investigaci.
No a samozřejmě potřebujeme nějakou komponentu na nějakou zpětnou akci, to znamená, když v rámci té investigace už zjistíme nějaký problém, tak moc vlastně spustit nějakou protiakci, ať už nějaký containment, to znamená tu stanici nějakým způsobem omezit, zase do té doby, než vyšetříme a dokončíme tu response akci, odstraníme ty závadné soubory, zastavíme nějaké procesy, zakážeme síťová spojení. No a hlavně vytvoříme i nějakou sadu protiopatření, aby vlastně to, co jsme zjistili, že bylo špatně, tak aby už se nemohlo znovu opakovat. To znamená, automaticky můžeme vytvořit nějakou sadu nějakých IOC, nějakých hashů, IP adres a podobně, s kterými už nechceme, aby ta stanice se dále bavila, aby tyhle ty soubory mohla spustit a tak dále. Tady máme výčet takových vlastně všech těch nějakých oblastí, které Trellix Endpoint Security dokáže pokrýt. To znamená, na tu část prevention se podíváme ještě následně detailně. Když se podíváme na tu detection and response, tak vlastně máme kompletní záznam o spuštěných procesech, o autentizaci na té stroji. Dokonce můžeme sbírat Windows eventy a odesílat si je do toho našeho řešení k nějaké další analýze a to pak propojit i na další moduly, které se hnedka v zápětí ukážeme. Součástí Endpoint Security je taky celý nástroj vlastně na nějakou vytvoření nějaké auditní stopy a nějakého reportingu. To znamená, když už zadetekujeme nějaký incident, tak ten bude pravděpodobně zajímat i na nějakého auditora, až u nás bude provádět bezpečnostní audit, protože se o tom dočte v nějakém helpdesku, že se řešil takovýhle incident a bude chtít vědět právě, jak jsme ho vyšetřili, jestli jsme právě udělali takovýhle průzkum a nějaká protiopatření podobně. Jaké tedy jsou možnosti a balíčky a nasazení a vlastně celá ta architektura řešení Trellix Endpoint Security? Je to totiž taky taková další jeho výhoda a to, že tohleto řešení si prakticky můžeme poskládat tak, jak si zákazník řekne a bude představovat a bude vyhovovat jeho infrastruktuře. A samozřejmostí to na té straně těch koncových stanic je vlastně nějaký endpoint agent, který je dostupný jak pro Windows vlastně desktop operační systémy, tak pro Linux, tak pro macOS a stejně tak pro serverové operační systémy. No a tou druhou částí, která provádí vlastně celé to centrální řízení, analytiku a tak dále, tak zde máme na výběr, jestli ten zákazník půjde cestou, řekněme, nejmenšího odporu a využije tu službu jako cloudovou službu od výrobce, a nebo si celé to prostředí chce stavět stále někde on-premise, klidně i uzavřené, odpojené od internetu, nebo pouze s nějakou možností stahování updateů a vlastně celá ta analytika může probíhat u toho uživatele a tam si zase může zvolit, jestli půjde cestou nějaké virtuální applianceky a samozřejmě může jich mít větší množství podle toho zase, jak se hodí do té infrastruktury, to znamená nějaký server, ten centrální, nějaký pro nějaké DMZky pro obsluhu stanic mimo síť, pro různé pobočky a podobně. A nebo vlastně bude to velký nějaký enterprise zákazník, který bude potřeba takhle obsloužit tisíce strojů, tak půjde cestou vlastně hardwareových appliance, které budou mít velký výkon a opravdu obslouží vlastně 10 000 strojů. Takže celé to řešení se dá poskládat jak pro malého zákazníka, kterému bude stačit rozdistribuovat endpoint agenty na stanice, tak pro celé enterprise prostředí s pobočkama po celém světě a 10 000 endpointy. Dále pak máme na výběr vlastně nějaké dva základní, řekněme, balíky těch funkcionalit. Ten základní modul je typický pro nějakého zákazníka, právě nějaké menší a střední firmy, který nemá ty kapacity právě provádět nějaký cílený threat hunting a nějakou forenzní analýzu a podobně. Na takovéhle moduly by nevyužil, tak mu postačí tady ta základní balík, kde bude mít jednak tu protekční část, tak i tu nějakou možnost nějaké zpětné investigace.
Pro nějaké ty enterprise zákazníky, kteří mají celé nějaké threat hunting oddělení, nějaký SOC tým a tak dále, tak ten využije tu Power Edition, kde bude mít veškeré ty nástroje pro forenzní analýzu, pro třeba vytváření celé kopie toho stroje, pro nějakou zpětnou právě investigaci a celou analýzu toho stroje a naprosto důkladní prověření, tak vytvoření celých těch auditních záznamů od tady těch chovávání nějakých důkazů a podobně pro nějaké další vyšetřování. A co se týče nějakých těch klíčových vlastností, tak co se týče toho anti-malware protection, tak zde to řešení plně nějak vyhovuje takovým těm běžným standardům, které vyžadují veškeré normy a audity, to znamená nějaký on-access, on-demand scan toho prostředí té stanice, samozřejmě nějaké ty automatické remediation akce, ať už tak, jak to znáte prakticky z každého antiviru, nějaké zablokování, karanténa, čištění, izolace toho stroje do té doby, dokud ten administrátor neudělá nějaký zásah. A samozřejmě možnost vytváření různých výjimek, ať už z nějakého pohledu, nějakého ladění, nebo prostě, že nám to bude detekovat nějakou naší custom aplikaci, kde jsme použili stejný kus kódu jako nějaký útočník v nějakém malwareu a podobně. A samozřejmě celé řešení pak má možnost nějakých dashboardů, automatického alertování, ochrany sama sebe v tom běhu, aby jasně ani administrátor to zařízení nedokázal, nebo ten nástroj nedokázal odinstalovat a disableovat. A co se týče té komponenty MalwareGuard, tak ta už pak slouží pro to vyhodnocení a detekci těch takzvaných zero day hrozeb, kdy už se dívá spíše na to, co se na té stanici děje, jestli to chování té stanice vybočuje nějakým způsobem z toho běžného chování, protože ten endpoint security využívá machine learning a umělou inteligenci a on si bude dělat otisk toho běžného chování té stanice. A pokud se tam objeví něco nového, něco nestandardního, ať už nějaký proces, který komunikuje na nestandardním portu, nějaké nestandardní přihlášení uživatele a podobně, tak to bude prvotní zdroj detekce a ten MalwareGuard okamžitě začne zaznamenávat detaily o tom v souvislosti s tímhletím prvotním podezřelým chováním a jednak začne vytvářet tu auditní stopu a následně, pokud vlastně to vybočí do nějaké určité meze, která je nastavená, tak provede nějakou tu remediation akci. A to zařízení, nebo to celý ten MalwareGuard pak má celý vlastně modul, který má za úkol detekovat takové ty evasion techniky, to znamená to, co ti útočníci nejčastěji využívají pro to, aby skryli své chování. Tak vlastně celý ten AI model je na tohle trénovaný, aby takovéhle chování odhalil a zadetekoval. Pak tu máme Exploit Guard, který má za úkol chránit už vlastně to prvotní nějakou kompromitaci toho stroje typicky přes zranitelnosti v různých aplikacích. Ať už je to webový prohlížeč, Office nějaká aplikace, Microsoft Word, Excel, Adobe Reader a podobné, vlastně, které jsou ty typické cesty k tomu, jak na té stanici spustit nějaký kód z pohledu toho útoku pomocí nějakého postrčeného malwareu. Takže tenhle celý modul opět zkoumá chování těchto procesů, těch aplikací a vyhodnocuje zase to nestandardní chování, nestandardní přístupy, které bude okamžitě blokovat a samozřejmě zaznamenávat. A další ochranné moduly pak jsou například Process Guard, který slouží k ochraně důležitých procesů, které běží v rámci toho operačního systému. Takový příklad na Windows stroji je LSAS, to znamená útok na zcizení identity, který vlastně zneužívá toho procesu. Takže to bude jeden z procesů, na který se Process Guard zaměřuje a který monitoruje a opět ví, jak typicky
probíhá komunikace s tímhle procesem, kdo se ho ptá na data, kdo a podobně a bude ho chránit. No a modul Host Remediation, který umožňuje vlastně tomu administrátorovi například přístup na tu stanici, na nějaký command shell, to znamená přímo z té centrální správy se ten administrátor dostane bezpečnou cestou na ten vzdálený příkazovou řádku toho stroje, aby mohl případně provést nějaký manuální zásah, nějakou úpravu, nějakého nastavení, smazání souborů a podobně. Teď už se posouváme trochu dále pak v tom vyšetřování těch incidentů a k tomu získávání nějakých třeba zpětně nějakých dat z těch stanic. K tomu slouží komponenta Enterprise Search, která nám umožňuje získávat data, jak vidíte zde v tom modrém rámečku, kdy můžeme získávat například informace o historii z prohlížeče, dívat se na jaké se stahovaly soubory na tom počítači, jaké tam běžely procesy, co uživatel dělal za akce. A všechno tohleto si můžeme získávat z těch stanic, ať už z jedné konkrétní, třeba globálně z více stanic a uchovávat to například jako nějaký zdroj dat pro nějakou zpětnou investigaci, když by se ukázalo, že opravdu ten nějaký detekovaný alert způsobil nějaký problém, tak máme vytvořenou tu auditní stopu a můžeme tam vyhledávat jednak nějaký další, například nějaké persistence, které si ten útočník udělal, to znamená nějaké body na té stanici, aby mohl znovu se na ní připojit, nebo se tam znovu něco spustilo. A mohli jsme takhle i manuálně došetřovat ten incident. Co se týče nějakých integrací, tak tohleto řešení, protože Trellix vlastně akvizicí FireEye nezískal pouze ten endpoint security, ale i další moduly. A jedním z dalším je Network Security Platform. A tohleto řešení je unikátní v tom, že se dá v ideálním řešení funguje tak, že je integrované dohromady. To znamená, že na úrovni sítě provádí vlastně nějaký network monitoring, ta network protection platforma a ta je přímo spojená s tím endpoint security. Jaké z toho plynou výhody? Si příklad, že ten network security zaznamená v síti nějakou podezřelou komunikaci na nějakém podezřelém portu, na nějakou podezřelou IP adresu, a on se okamžitě zeptá z toho modulu Endpoint Security, jaký proces na té dané stanici tohleto zinicializoval. A už se vlastně rozjede zase celý ten sběr těch informací o kompletním toho incidentu, nejenom z té sítě, ale obohacený i o ty endpoint data. To znamená, my v té konzoli nevidíme nejen to, že probíhala takováhle komunikace podezřelá na danou adresu, ale víme kompletně, pod jakým uživatelem, z jaké stanice, jaký proces, co tomu procesu předcházelo. A opět máme vytvořenou celou tu stopu. Samozřejmě provedeme automaticky ty remediation akce, to znamená, ať už ten network začne blokovat tu komunikaci, tak ten endpoint security začne blokovat ten proces. A to se dá ještě dále povýšit o integraci s platformou Trellix Helix, což si představte jako next generation SIEM, kdy to není klasický SIEM, do kterého budeme integrovat různé log sourcy a vytvářet si nějaké své akce a monitorovat ty logy, ale zaintegrujeme do něj jednak ty Trellix technologie a také samozřejmě další technologie třetích stran, podobně jak do toho běžného SIEMu. A on nám vytvoří takové centralizované místo pro sběr a analýzu všech těchto událostí z těch různých platform. To znamená, v prostředí, kde budeme mít například ten Trellix Endpoint Security, Network Security a nad tím postavený ten Helix, tak celý ten SOC tým už bude přistupovat pouze do té jedné konzole toho Helixu,
odkud bude vědět jednak všechny incidenty z toho endpoint in network světa a případně technologií třetích stran, ale zároveň jakoukoliv akci zde vyvolá, tak mu vlastně ten Helix zajistí to, že tu například nějakou remediation akci provede, každá ta technologie předá tam ty informace. Celý ten SOC tým nemusí používat několik konzolí, ale vlastně všechno se propojí takhle do té jedné platformy toho Helixu, odkud budou dostupné veškeré ty funkce těch jednotlivých platform a tomu SOCu to velice usnadní vlastně tu práci. Co je důležité, tak to prostředí jde stavět vlastně postupně. To znamená, jakýkoliv ten jednotlivý modul, ať už network nebo endpoint, nebo email, ještě další moduly jsou email protection, dá se to obohatit o sandbox EVX, do kterého budou jak ten endpoint modul, tak network modul odesílat například soubory k analýze v sandboxu. Tak všechny tyhle ty moduly se propojí takhle do jednotné platformy a to bude centrum toho SOCu, který bude mít takhle přístup do všech těch platform. Takže to je z naší strany takovému představení Endpoint Security platformy všechno a zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy. Děkuji Martinovi a Jakubovi za prezentaci a pokud máte otázky, je nyní správný čas je napsat naším směrem do sekce Q&A nebo chatu. Pokud by vás otázky napadly dodatečně, neváhejte se obrátit na naše autorizované partnery nebo na naše sales oddělení.